Ja muszę wyraźnie na konie. Muszę... Nie, pani Orła! Jakaś to nie ma. No dobra. Ja muszę Vážení přátelé, po několika letech obnovujeme tradici maškarních bálů v Mlázovicích. Vítáme vás všechny, kteří nás s náma půjdou. Můžete nás doprovodit? No mám hlavu, já za to nemůžu. Karolínko, půjdeme do původu. Ano, za koníčkama budou půjdeme. Hlavně chlapí, vy si tam... Jdem na Google. Já mám člověka, že to je Ciao, Messie! Come on, Alevu? Ça va bien? Ou ça va pas bien? Svátek! Masky tančí, hola, hej! Bude totiž maškarní rej! Jestli chcete stupenku, 30 korun. Pani Grejcerová, že jo? Pani Dalbová, včera se na vás mával, poznala jste mě? Nepoznala! Nepoznala, bude ty, jak vypadáš! Tabula rasa! Ten mladý není tam. My tady na to čekáme. Úrodníky si, že jsem se říkal, že rosí. Já hru mi si tej hlas. Mě zjebou ruce. Jaká je zima. No, bodej.
Vada, v 6 hodin večer byste nemuseli být doma. Počkej, aby to nepadlo jako na hasičský. No, jak si dám. Dobrý to do. Chlape. Pojďte sem. No. Jste špinavá, já jsem vmazal. Počo? Vy už jste se otřela. No. Hlavně je to, že nejpadli okna u toho. Zuby! Rám to to by se půl s mejoskou, půl flašku. Nestráda. Mimořádná žena, která nám přeřídila několikrát. Já tam nemůžu žádný. A já nikdo nemohu. Ne, já to nemůžu pojít náhodou. Já prosím. Ne, to by mohlo vyhořit taky, jo. Já taky náhodou si hořit. Oh, I know.